tu kurva nové telefony. Budeš ty koupit nové. Taky na tím přemýšlím. Já to on je takový kokot. Mí televize, jak on si to spetl. Jasně, podešlíka. On má dvojku, ty vole, že je poznání a pravo a levo, ten kokot. Ale kde podle tebe ještě kokot? Co? Kde ještě podle tebe kokot? Ivaš a spol. A to si myslíš o Hlobilovi? No to je taky takový mazor. A je to teplo? Já si to myslím, vole. No já taky, kurva, Ale normálně říkat mu jde. to nebudu. On normálně jde a hej, oni třeba má ředitele dílství. A on se na toho ředitele tak divně čumí, ty vole, to by se zbůl. No. A nebo ta Hlobilova ségra, ty vole, já jdu po chodbě, ona se po mně čumí jako vec, vole, šprká si, vole, prostě do držky, vole. To je kurva. Vole, jako já nevím, vole. To je divný. No je, hodně. A není náhodou Ivo adoptovaný, že takový debil? Já si myslím, že on píša. Korunovaná. Na co dneska jedeš? Na buky. Na boky. A co Ivo šel, hodí mu tam něco do Portova? Hej, a Michale, jel bys na tábor, tam za táborem, znáš to tam? Já vím, já jsem tam párkrát jezdil. A zbalil by si tam nějakou holku, řekl by si, že jako by si potřeboval Řekl by si, vyvítat. že sundal steklo za světla. To jsou kurvy, vole, to nejsou holky. Michaela, za kolik bys Kde si tento vozejk dělal? Co? Kde si tento vozejk dělal? Kodelka. A za kolik bys něho prodal? No vole, na to, že na tým skurvil 2 balíčky, vole, svážecek dráchů, tak minimálně za 2. To a kurva, to chceš jiné. Za to bych si koupil ten nový mobil, aspoň kurva. Kurva, jsem nový mobil, tu kupovat také 7 000. Ty pičo. I máš těch dvě, vole. Víš, jak on je takový slavný youtuber, vole? No. No. Kokot. Aby že ti dával na Facebook? Já vím, že to ukazoval, kurá. Izak, ten největší chudák, tady v zimě ztratil mobil a ten kokot ti dal na Facebook a napsal o to, že jsi kokot. No. Tak se dělá dřevo, piča, a pak to ukážel na videu, vole. Tak to dřevo pak hřeje a už se chceš, Michael. Já jsem myslel, vole, že ho zabiju. A co ty chlastáš za pivo? Primusa? Vole, tak Radek snad, vole, a tak kvůli němu nic proti vám. No. Ale kvůli němu, kurva, u nás aj byli policajti, vole, doma. Co Vole, udělal, že kradu celý stromy. On to ti dává na internet, ten No. Ale tak brácha to sice vlastně za mě vyřešil. Ale vole, mám ještě jednu podmínku, když budu kácet jako celý stromy, vole, tak jdu sedět. Ty vole. Protože, vole, Kvůli tady tomu kokotovi. No, Tak to protože bych pokuta, vole, 150 000. Ty čo, to nemáš asi, co? No nemám. Brácha to sice za mě platil, vole, a za mě zaplatil 60 000. No asi, to už něco. To máš celý klaďák. To už kurva to já? Pěknýho tvrdýho, vole, krovčáky, že? Ten kurovčák, to je 40 000, vole. Já Plný kurva, klaďák. to vím, vole, to je ten bílej hajzl. Vole, to je pálka, je skvělá. Michael, ale zás kurva, vem si, co bys s tolika těma penězama dělal. No. Kurva, to by si s tím aj vytíral prdel. Lepší to promrdat, vole, jak to zaplatit Já. lesáku. Přesně tak. Zmrdům. Takovému čuráku, vole, co to hodil na internet. No to já, vole. Já bych mu dal kurva, vole, fidget spinnery kokotom, no. To má. Já už mu dám. On je fakt kokot. No. To není kokot, to je slabý slovo, ale pička. Michale, a kolikrát za rok skřívíš pilu? No? Kolikrát za rok skřívíš pilu? Tak 10krát. 10krát. A kolik stojí ten nový, ten list, vole, ten hajzl? V roku 68 s tím železástrý. Já vím, A ve městě v Belvích výškách 74. Kurva, tak Tak vole. si to spočítaj. Do Brodku, vole, jsem než za kolo si tam nejdí. Vole, to máš litr. Já. Skurveň autobusáci. No, zmrdí, vole. Kurve, ne, vole, ten vole, nutná.
A co hraješ, kurva? Míšo, co hraješ? Míšo, máš ty počítač? Míšo, máš ty počítač? Cože? Máš ty počítač? Jo, noťas. On Jo? Ivo, Asus X55U. hej, No. podívej se na historii, jestli se Ivoš nedíval na gay porno. To bych se mohl. Chci to rolha a vidíš to. Ale varuju tě, ten noťas mi stál 11 000. Kurva, víš, kolik si za to bylo listů do píle? No, piča, vole. A to ještě stálo za levno. Protože kdybych to bral vlastně od dvě moly, No, tak by mě stálo 25. já kurva. A pořádně nadupané. Piča, vole, to je pálka. Michal, jak já mám svině. doma notebook, vole, HP, omen, vole, opotřeboval za 3000, kurva, ty si tady žiješ, kurva, v 11 000. To je dobrý, vole. Já vím, to, a co to máš Lenovo? Ten, Huawei. víš to, Asus. Asus, já, vím. Piča, vole, vole, to bys viděl. A to ti doporučil Ivoš, ne? Ne, Ondra Vémola. Já, vím, Já ho mám někde vyfocené. Ale nevím kurva kde, protože tam je tolik fotek pičatým mobilu, že to je na hovno. A odkaď máš ten mobil? To mám z Olomouca, to je jaké piča, opaví si jak je mobil city. A stejně tak vole aj ten noťas. No to je pak noťas City. No, No. já ti ukážu, jo. Já dobrý, já věřím. Počkej, ukáž, Míšo, ukáž. To je dobré, No. dobré. Ale hry za tím nehraju, vole. To šlo, protože Ivoš tam, vole, si zastoval G5 a všetko, že hovado, kurva. Já si radši do pustím polepšu. Já si radši Čak. Piča. Vole. Všechno to nahrál. Ještě nahrávej. Víš, ale co říkáš na Pokémon Go? Co? Pokémon Go, Ivoš to hraje. To jsem si vole, to si toho vole fotku. Už má kurva kolik té vole Pokémonů nachytaných, vole, já mám znát. Já na to nemám čas, vole. Ivoš tam říká, to má čas, vole. Dole se tě tomu smrt. No. Tak to Hlavně, že tady mě kurva pokásil do borovicu, vole. kurva, mě kdyby si dostal pod ruku ten zmrt, vole. Já bych vole vezl. Kdyby se vole dostal vole pod ruku, já bych mu to vole ten tak za to Neviděl, hlobil by mohl to dostat. vole, já bych vole tak nastupoval, vole, že bych já To je chudák, ta zmrtka, ta mrtka. Vy dva jste normální, ale on je čurák. To fajn, vole. A u nás je to samo, vole. No. Ivoš tam s tím jde, vole. A jiný to řekne, tak vole, řekne tvou hlášku čau, ten kokot. No. A nebo ne, no. Ne, To je pičat. To je pičus, vole. Já bych ho byl. A co tě v tím brání, Michael? Co tě v tím brání? Co mě s tím brání? No, bylo, co? Že jeho máti se zná, vole, s nima. Kurva, to by bylo Vole, blbé. no, tak to by mi zabil. To by ti ten notebook zničila, vole. Ta by mě, vole, z té chuli, vole, udělal omeletu. To je, kurva. Piča, vole, jedna. A Ivošek by ještě dostal ty vole super hlavně. No. Zmrt. Kofo. Michale, a nechodíš se do lesa v nějakých pevnějších botek? Nechodíš se do lesa na nějakých pevnějších botek? Já jenom
Většinou chodím do potoka, že? Tak A ty máš tak lehkou nohu, vole, to je já jdem na to. Tak si ho koup. Michale, prodej kurva dřevo a koupíš to jak hovno. Ty jsi takový pratant, vole. Michal, a to ten kokot Ivoš po mně jednou hodil, vole, tam jogurt. No to je tak já si když to po mně hodil, když jsem dělal podotkou, to že to je vlašák. Já jsem smrděl jak kurva. Hovado. To je, místo ty, aby to snědl to hovado, tak to... To po mně hodil s tím hlobilem, že? Vole, jsem přišel z práce pro máti, co tak smrdíš? Říkám, smrdí jak parová kurva. No a celé křeslo po mě hodil. Piču. A kdo na to vzal peníze na ten vlašák? Víš, No. kde na to vzal peníze? Je to piča. To je fakt kokot ten člověk. Vole, ten by se měl jít leč. Co pak tam ploštíš být stále ksát? Být stále mlád a bočí? No, Kurva, Ivoš, ten je od starý jak čupka. Normálně hlobil říká, že a to má slovácky, víš? Jako, jak je ten furt Imerium, tak to... Já, kurva, to byl kartí. Nedával to kurva nesládu? Co? Nedával to nesládu? No, ale to my nevedem doma. My to nechytáme. To myslím, registruje Ivoš, vole, na tým svým notebooku, vole. To je piča, vole, Ten má oproti tobě úplnou sračku, vole. no. On nám to taky ukazoval, co má za notebook, vole. To je jakási serecka z bazočů, vole. Já vím, on by tam kupoval. To je fakt kokot, ten Ivoš, vole. To je slabý slovo, to je kurák. Ten je to tak, kdyby, vole, gumovou paličkou těch zůran, vole. Tak by tak, vole, mohl složit čuráky, vole, teplášky. Já, vole, Tak úplně to mopsum. mu by se to líbilo, vole. Mu by se to líbilo, vole. No. Víš, jak se to říká, rýžovočka, to je barva mužů, to já vole, já ale pravých mužů, Michael. piču, to vole. Je to hňub. A kam ty jedeš na louku? Až na vrch. Až na vrch? Jo, kurva, tak to si já. Hej, a pozdravíš ty skautky? No, Jo, a řekl, Lukášu, pochop, pro Michala jsou to levný kurvy. no. Kozy krásné, kozíme. Ne, a víš, co ještě Ivoš ta svině říká? Že prcal kozy. To je piča, vole. Oni si asi s Lebinem strkali do prdele ty No. její rohy. No. Asi se jim to líbilo, víš jak? Jo, to já jsem mu říkal jeden vtip. Pichal, koza pečela do večera. No, ty, A on to bere furt. to je kokot, vole. To je čurák, vole. To je. A kde Já jsi- bych ho hnal šel s chutrem, a vole. kde jsi vzal tu SPZ-ku? Vole, to by tam kozelka se staré Audiny. Ze staré Audiny? Ne, on je piča, vole, ten Ivoš. To není člověk, vole, to je písku.
A kolik ty mu kokotovi je, vole? Co? Kolik ty mu pičíkovi je, vole? 18. A já mám, vole, 23. No, vole. Mu je 18? No. A to prcá 13 letou holku jménem Hlobil? Ty to uděláš prdel, ne? Jo. Ty vole, mě se chtěl. Ty vole. Ochu, to je moc. To je moc. A on ta svině tolikrát propadl? No. Kurva, mě by Hanba fackovala, vole. Pičo, mě se chtěl, vole. Mrdá 13 na toho holku. 13, kurva. Hej! Pičo, mě je blbě, vole. Ochu, to je super. Michael, můžeme se bojit až na kopec? Můžeš. Kurva, ty jsi dobrý. Pičo, vole, to je super, vole. Mě je blbě, vole, jenom jsem to slyšel, vole. Michale, bacha, se z toho doma neposereš toho hajzla tureckého. Kdybych se posral, vůbec si to nevadí. Ale pokud to, vole, to je super. Pičo, 13 holku mrde. To tady máš šulina, vole. A ona... Michael si koupil umělýho. To jde normálně koupit, vole. Ty neříkaj, že si koupil čepičku. Jo, vole, koupil si čepičku. A víš, co má jako kondom? Hlobilový vlasy. Michale, to by byla škoda, to by tě tady kokot musel platit ten nejlepší pohřeb. Ochu, mě je blbě, vole. Tak si na to vyser, vole. Michal, se na to vyser, řekni Ivošovi, ať jde dole sa ta mrtka. To je hubý. Vole, to je kokot, vole. Jak je to ještě daleko? Kousek. Zase, tady to vezme zatáčko. Michale, a my jsme jednou měli ve škole policajti. A ten Michal říkal, že pretrali zlevo. Michale, za dlouho pojedeš dom. Michale, za dlouho pojedeš dom. Michale! Michale! Za dlouho pojedeš dom. Ale ochu, Micho, tak čau! Tak hoši, máme natočený, jo.